Takže čus lidi, já vás vítám u mýho dalšího videa. Dneska si zahrajeme zase Talking Toma. Jsem na světě, kde jsem předtím skončil, tak já myslím, že si to můžeme rovnou zapnout. Sakra, mám vlastně běžet další. Sorry, teď vám to na chvilku střihnu. Tak jo lidi, jsem zpátky a jsme v tom světě, v kterém máme hrát. Já jsem to předtím špatně tam. Tak jo lidi, omlouvám se za ty reklamy nahoře, s tím se prostě budete muset smířit, tam za náma běhá zloděj, tak mi ho dochytit, jestli se k němu teda vůbec dostanem. Jako, já si myslím, že jo, tohle je druhý díl a myslím si, že bude i třetí. A jako jestli stihneme za tenhle díl několikrát umřít, aby jsme stihli všechny světy, tak samozřejmě tu uděláme dva díly a pak už jako nic. Nebo prostě dva díly a pak už Stalking to má jako... Ne, ale jako... Já si myslím, že bychom to na ty 4-5 dílů dát mohli, protože těch světů je tam opravdu jako celkem hodně. Já si myslím, že 8 nebo 9. Co to je? Jo, dobrý. A já si úplně nemyslím, že bychom to stihli za nějakých pár dílů. Víte, jak říkám tomuhle světu? Tomuhle světu říkám... Počkat, jak už jsem to svět budoucnosti nebo něco takového, protože tady je všechno moderní, jak vidíte. Takže... Budeme se snažit nenabourat, jo. Ale jako... Budeme se snažit toho stihnout co nejvíc, ale zároveň nenabourat. Musíme na pohodu, nechcem to nějak uspěchat, nic. Takže... Takže takhle. Tak jo, mám podkovu. A další rukavice. Ty já sbírám. Jo, kdyby vás to zajímalo, proč tam nehraje žádná hudba, já jsem to úplně zeslabil, protože víte, jak to mám já s tou kvalitou, že prostě vždycky, když tam něco hraje a já mluvím, tak vůbec nejsem slyšet a ta hudba se takhle překřikuje a vůbec to není pěkný, takže jako... Takže tam nikdy tu hudbu nezapnu, možná někdy natočím nějaký video jako znělku s Talking Toma, jako pokud by byl o to nějaký velký zájem, tak jako klidně jo, ale tak jako si myslím, že o to moc velký zájem teda nebude. Na znělku s Talking Toma se nikoho nezajímá. Samozřejmě je to dobrý, ale OK. Tak já mám tu znělku, až půjdeme další svět, tak vám ji pustím, zkusím. A nebudu mluvit. No, to bych nevydržel. Tak vám, když tak natočím to video zvlášť, kdybyste ho chtěli a... Mě se teď hodně seká, protože já si natáčím, že jo. Jak u minulého videa, který jsem asi natočil někdy před týdnem. A... Jo, teď už se mi to moc neseká. Jsme znova v tom světě tady vždycky takhle za sebou, protože už tam nejdu. Ježiš, musím se začít ovládat. Tak. To jsem si udělal prostoru, že jo? Nevím proč, ale při Talking Toma vždycky moc mluvím. A při třeba Dinosaursim nebo... No, Dinosaursim vůbec nemluvím. Někdy. Jo, kdyby vás to zajímalo, s Dinosaursim tu sérii, dokončíme, myslím, hodně brzo. A pak bude teda ta série Exploration. A jestli, protože já mám notebook v opravně, že Exploration mám na mobilu a to bych mohl natáčet stejně jako tohle, nebo Dinosaursy. A Exploration, to bychom mohli hrát přes mobil, ale jestli mi vyjde počítač z opravny, tak můžeme hrát Minecraft. A tak záleží podle situace. Tak jo, natáčíme 4 minuty, což není zas tak špatný. A ještě jsem neumřel. A za chvíli budu mít 2000 korun, což jsem minule ani se tam nedostal, jo. A už běžím hodně rychle, jak jste si mohli všimnout. Jo, teď se mi to hodně seklo. Já dneska chci získat v tomhle světě aspoň nějakých, protože minule jsem získal tak 9000 a víc, nebo něco takového. A já už nevím přesně. A jako... A pak jsem umřel a byl jsem z toho... No, nechci říct nešťastný, protože jako... jako svět se nezbortil, tak jako...
Takže jako ne, že nešťastný, ale docela zklamaný, protože jako jsem věděl, že větší částku už asi nikdy nedám. A ještě se mi to teda nepovedlo. Tak to zklamání asi mělo nějaký ten důvod. Rukavice. Kdo mi přestane podkovat. Natáčíme 5 minut, jo, lidi, a já si myslím, že to jako celkem dobrý, už 5 minut tady vydržím na dráze a myslím, že za chvíli nabourám, jak se to zrychluje. S helmou samozřejmě nenabourám. To bych si měl vždycky nechat záložní, ale já se ji snažím vždycky vyplýtvat dřív, než se mi vyplýtvá sama. Kolik mám korun? Říkám, letím letadílkem. To jsme, myslím, i v minulém díle nedělali. To letadílko. Samozřejmě ta vzduchodráha to jo, ale letadílko to je tady i v normálním světě, to není žádný svět. To asi víte. Vy, co máte Talking Toma, myslím, že to moc lidí nehraje. Já hraju spíš takový ty hry, který moc lidí nemá. Třeba Operation Dinosaur Sim, Talking Tom, Gold Run. Zase mám taky docela dost her, co no a Kaboom skoro nikdo jako koho zná moc nehraje. Jenom jako Art Heskins, kterým, jo, kdyby vás zajímalo, proč jsme s Art Heskinem přestali točit Kaboom, není to z nějakého důvodu, že bychom to už točit nechtěli, nebo to, my jsme na to neměli čas, ani jsme si na to žádný čas neudělali, ani jsme, a úplně jsme zapomněli, že něco takového natáčíme. A takže proto, jako mohli bychom třeba zítra nebo pozítří natočit Kaboom a myslím, že by to jako bylo dobrý. A jako, ty jo, už natáčíme 6 minut. Minulý video, myslím, bylo 11 minut dlouhý, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že jo. A jako, jo, nevím to. A já si myslím, že tady hodně brzo umřu. Sakra! No jasně, moje přetuchy byly jasný. Dneska už natáčíme, no teď bude reklama. Vsadím se, že teď střihnu vám, to je reklama. Tak jo lidi, teďka mám tolik korun, myslím si, že jsem s tím celkem spokojený, ale já udělám kouzlo, abych jich měl dvakrát víc, takže teď vám to střihnu a budu jich mít dvakrát víc. Vidíte? Jsem dobrý, co? No tolik přibližně jsem měl minulé, byl jsem do toho hodně šťastný. Tak myslím, že stihneme ještě jeden svět, tak zatím vám to střihnu a střih. Tak jo lidi, objevili jsme se na mým úplně nejhorším světě, za chvíli uvidíte proč. Myslím, že tady hodně rychle umřu, tak proto jsem si ho vybral, tak jdem. Ano, tady vidíte důvod proč, má jenom jednu cestu. A to je celkem těžký, když vám to tady háže překážky každou chvíli. No. Jako jestli mi to tam dá ty dvě letadla, jednu ze spoda, jednu ze zhora, jako smůlu, jako přímo do videa. Tak jako nevím, jako jdu se asi střelit, nebo jako co, protože já fakt nevím. Tak jo. Jo, tak jsme na konci, tak jsme to myslím celkem dobře zvládli. A jsem zvyklý na to, že je to rychlý a proto tady mávám těma prstama za kamerou, že jo, vy to samozřejmě nevidíte. Musím si zase zvyknout na pomalost, ale myslím, že tady umřu, takže úplně v pohodě lidi. Takže za chvíli asi budem končit, protože já tady určitě umřu. Jako taky bych už... Rukavice. Proto bych udělal cokoliv. Ne, tam byla helma. No tak nic, ne. Jako ne, že bych to tady chtěl úplně jak prohrát, ale... Tak lidi, kdybych tady to nestihl nějak dohrát a museli bychom to už jako vypnout a nestihl bych ten svět dohrát, tak bych ho asi dohrál příště, nebo já nevím, ale asi bych ho nedohrával příště, se to jako aspoň vidíte, to je jenom spíš, abych vás s těma světama seznámil, tady nemusíte úplně nutně vidět, že tady vyhrávám a tohle. Nebo prohrávám. Sakra. No jasně, tak to mi bylo hnitestný. Teď bude reklama, takže vám to střihnu. Tak jo lidi, mám tolik korun a uvidíte, že za chvíli budu mít zase dvakrát víc.
Vidíte lidi, sice to není žádná sláva, ale tak aspoň něco. Tak já si myslím, že tohle by mohl být konec pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud je tomu, tak fuj! To jste neviděli. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, co to zase skáče nahoře za ty reklamy. A sdílejte videa svým kamarádům, já už s vámi se budu muset pro dnešek asi rozloučit. Vyšlo dneska nový video s Dinosaurs Sim, Dinosaurs Fight, tak se klidně podívejte. Máte ho na YouTube channel samozřejmě ve složce Dinosaurs Fight. A no, tak asi no příště, no. Co bych k tomuhle ještě dodal? Já nevím, no. Tak ještě jsem chtěl něco dodat, ale už nevím co. Tak to asi pro dnešek nedodám, nebo si ještě zkusím vzít pár těch diamantíků, tak vám to střihnu. Tak jo lidi, dělám tady takovou, prostě takový kolo štěstí, a když dám spin it, tak to tady bude sprintovat a prostě mi to na co mi to vybere, takže bych si nejradši vzal ty diamanty, které jsou tady. No tak to zkusíme, jestli budu mít štěstí. No asi nebudu, ale aspoň mám helmy, to je dobrý. Tak já se s vámi už asi pro dnešek loučím a jsem říkal like, odběr, jestli se vám to nelíbí, tak dislike, ale napište, proč se vám to nelíbí. A asi pro dnešek čus.